Ahoj, tam hlásí doktor Z s dalším dílem z Songs of Conquest a z naší Skyrim mapy, kde jsme ve třech. Já, jednoduchý protivník a normální protivník. A tedy jednoduchý dává tuhle hru docela i zabrat, jako. On není zas tak blbej, je pasivní, ale není zas tak blbej. Tak já potřebuji se svou hlavní tady hrdinkou se někam dostat. Já nemám úplně jako úžasnou armádu, bohužel, no. To je jako... To je slabý a potřebuju ty pikanýry a mušketýry doplnit hlavně. Teď by bylo záhodno asi zabrat tenhle důl, ale tady na mě jde tenhle ten Yoda, který tady bude pravděpodobně... Ne, já ho doženu, ok, já ho doženu, výborně, no tak ho doženeme. A kde mám toho dalšího hrdinu? Tady a ten třetí je tady, ok. Já můžu být čtvrtýho, jej. Ty, to by stálo za úvahu. Čtvrtýho zabrat. Já nevím, jestli tady náhodou není někdo někde... No, to ví, že tady je někdo někde, ale taky má 25 až 100, on má slabý, ok, toho dáme, tak výborně. Necháme to jako quick battle, wow, ten má 20 těchhle z těch, ajajaj. A 17, ok, tak to zkusíme jako manuál. Máme docela pozice nahoře, teda tady tyhle dvě. Tu hyenu tady necháme, protože ta by, no uvidíme, no možná asi nenecháme, on stejně bude muset popojit nějaký kousíček, takže se za ním nejspíš vydáme, to je moje nejsilnější jednotka teďka aktuálně. On by měl, ne já začínám, ok, začínáme tak, že můžeme dát iniciativu našim spřáteleným jednotkám, ale opravdu to potřebuju. Tenhle ten Yoda dopluje až sem, já bych tam mohl jít toho píchnout a tenhle dojde až sem, takže to by bylo v pohodě, tenhle dojde až sem. Hele, já počkám s tímhle s tím Yoda, nebo počkám, no, nebudu s ním hrát. Jasně, ten dojde až sem a můj kopíník ho může jít kuchnout sem a ten jeho voják, který bude hrát minstrel, dojde maximálně sem a, nebo to on je Trubadur, už myslím, že ne, nebo není Trubadur? Trubadur, ty on má všechno upgradeovaný. Já, počkej, já taky vlastně. Teda kromě tělen z těch lítajících, ale, nebo tělen z těch dudáků, nebo co to je zač. A tenhle dojde maximálně sem, takže kuchneme tohodle. Tím získáme momentum, on na mě kouzlí hnedka. Tady je blbý, že já jsem bez kouzel. A my bychom mohli střelit tohodle Yodu. To by bylo asi jako dobrý. Ale... teď otázka, jak moc dobrý. Nebo, že bychom si dali aim, jedno kolo budeme čekat a budeme mít 3 dostřel a 3 damage. Dostřel mě netrápí, ale to damage by mohlo být dobrý, tak jo, tak počkáme. No a hyena by mohla teda zautočit, to bude bolet, ale to se nedá nic dělat. Já jsem vůle, já jsem měl jít nahoru. Ok, to byla kravina. Ano, to byla velká kravina. Teď otázka, co uděláme, jestli ho se pokusíme zabít, anebo... Já si šlu rozhodně kouzlo na tebe, i když teďka ještě můžeme počkat, to je dobrý. No, půjdeme sem zatím jenom. A můžeme dát tu iniciativu teďka. To nám trošku pomohlo, ano. Kopíník může zautočit na tohodle. Ono s ním bych šel nahoru, jenže on pak bude čelit proti útoku, to je ten problém. A můžeme na něj teďka vystřelit. Výborně. A teď na něj i zautočit, ale pozor, máme kouzlo a dáme tohle z toho. Rally. To je všechny spřátelé jednotky dostanou 10 obranu, 10 útok zblízka a 10 útok na dálku. To jsem měl dát už před tím střelcem osy, to by bylo lepší. Dobře. Výborně. Naštěstí on nevyužívá tu elevaci taky, což je jako blbé v rámci jako umělé inteligence, ale budíš. Chaos stepy teďka nepomůže. Já zautočím na něho, jestli toho dorazíme, teoreticky možná. Je skoro mrtvej, výborně, momentum, výborně. Tohle to je, to co se stalo teďka bylo to, že on na mě chtěl zautočit, ale hyena vrací útok jako první, ještě před tím prvním, vlastně před tím jeho útokem, tak já už dělám protiútok, takže to je paráda. A my můžeme dát znovu iniciativu a tím ho zase sesunout trošku dozadu.
O dva. Tenhle... Já si nemůžu pohnout od něj, bohužel, protože by na mě zautočil, tak na něj musíme zautočit, to mě zabije, ok, nevadí. Tenhle nabíjí. Já můžu dát míření, když nabíjí? To je masakr. A my nejsme v jeho dosahu, takže já se můžu posunout nahoru. A teď tady útočí z toho vršku, což mi přidá high ground, plus 20% damage. A tím ho dorazíme. No, přišel jsem o ty pikeníry, což je škoda. A docela dost hyen, což je taky škoda. Ale musíme to nějak vyrovnat teďka ty 7 hyen. Kolik zkušeností? 1600? To jako to jde, no. Zabereme ten důl ještě, když už jsme tady. Jo, to je vlastně ten stavěcí, ten sapeři, trubadůři, rejníři. Ty rytíři jsou strašně silný. Dobrá, tak tady teda nic, zde co? Zde můžeme naverbovat nějaké vojáky. Co je tu v obraně? 13, to já nevím, jestli to vzít z té obrany a dát to tomu našemu... Víte co? Kurňa, to je dilema, jak jsme na tom tady? Já myslím, že on je tady zaměstnaný docela solidně teďka. Potřebuji podpořit trošku útok. Jak jsme na tom tady s nějakým verbováním? To je slabota tohle z toho. No nic, tak to hold vezmeme z té obrany, no. Počkej, můžeme to dělat takhle? Ah, to je chytrý, dobrý, okej. Okay. Tohle máš? Tohle nemáš, tyjo, to jsi ještě neměl, tohle jsi měl, myslím, že všechno tady už měl, ta altár to je bitevní věc, sanctuary nemá. Attuned, to je naše ta kouzelnice vlastně, že jo, myslím, že, ok, tak jo, v jednom z videí jsem říkal, že mi to vždycky dávalo range nebo movement, tak na to první, na tu první osmičku a teď mi to dalo attuned a essence shield, teda kouzelnické věci. A plus Essence Shield to znamená... do té doby, dokud nezautočili jednou, nebo poprvé, Essence Shield dává tvým vojákům plus 50% obranu vůči střelbě. To je zajímavé. Ale tohle je naše kouzelnice případně. Tak, teď už se mi dostávám někam do fáze, kdy jsem byl na tom... streamu s tím kouzelníkem Chaos Destruction Order a pak máme Essence Burst, to znamená, že na začátku každé bitvy dostanu plus 2 od každé esence, že teď já dostávám všechny esence a ještě pak každý kolo dostávám díky ní plus 2 Chaos Destruction a Order, ještě mi chybí dvě získat, což je Arcana a Creation, ale to zase jako asi tak nebudeme hrotit, ona otázka, jestli vůbec já tady někdy s ní udělám nějaký kouzla, že jo. No a tady konvertujeme malou osadu. Teď doufám, že červený nevyleze. Tenhle mě zautočí? Ne, ten mi zautočí na osadu. Ty krása, on to došel, okej. Okay. Já bych ho už nestihl dojít tam. Takže on mi to přerušil. Ty fogo, to je sviňák. Tak počkejte, musíme dojít domů. To bude trvat nějakou dobu, já jsem se zdržel. Můžeme tady něco vykoumat? Tohle to stojí co? Glimmerview, tohle to stojí Celestial. Je tady něco, co mě, co, na co potřebuji to Celestial Ore? Na tohle, na Destruction, to je k ničemu. Na zvednutí maximálního počtu Tinkererů v armádě. A na Health Breaths. No to já ještě nemám Health Breaths. To jsou tyhle s tím. To bych chtěl, ty pláho. Kde to vezmu? Foundry, že jo? No jasně. Ne, Foundry. Factory. 15 Celestial Ore, takže to potřebuju. 2500 peněz. To teďka můžeme nějak postrádat asi. Dej to sem. Takže to potřebuju významně. No a teďka otázka, jestli s touhle armádou zautočit na tohle joudu. To už je médium, to ne, já nebudu riskovat tohle s tom. Já můžu zautočit sem a pak zdrhnout, ale to on by mě dohnal, takže já se teďka spakuju. Tohle je bitevní Source of Power, ale já nevím, co to přesně dělá aktuálně. To nevadí, já se spakuju odsaď. Bohužel musíme... Já, vidíte to, já to můžu rovnou naverbovat, teda minimálně tady můžu něco naverbovat.
aspoň takhle, tebe můžu přesunout, protože nemá smysl, abys byla rozdělená. A tady v tomhle tom, já už tam nedojdu. Dojdu ještě, to značilo, že nedojdu. Nevadí. Tak, máme plno hyen, nějaký mušketýry, pikeníry zase. A tady neseme další upgrade. Výborně. A on na mě půjde? Jo, on na mě zautočil, okej. Okay. To bychom teoreticky mohli ale dát, ne? On má teda spousta střelců. Dá dělat nebudu, to by mohlo dopadnout hůř, kdybych to hrál. Tak dáme quick battle, schválně. A to dopadlo dobře teda, ale... To dopadlo mnohem líp, než by to mělo dopadnout, si myslím. S tolika střelci. Sice to jsou, jako ta milice, to jsou safeři. To jsou vylepšená milice, ta není tak špatná. Ona může střílet jednou zase, jedno kolo střílí, jednou nabíjí. Ale 38 to je solidní, to jsou 2/3 toho, ty jednotky, co může být, on jich může být 50. OK. Proč ne, beru. Ne, další. A červený, ne, ten bude silný. OK. Tak teďka bychom měli být ale připraveni už víceméně na boj. Vezmeme tohodle. Tak, upgradeujeme ty vojáky, který má. Podíváme se do obrany, tady nic nemáme samozřejmě, to je škoda. Nadraftujeme to, co se nám tady objevilo. A vezmeme i tohle. Já můžu ten shop upgradeovat, nemůžu, kde máme shop, tady je shop. Kolik to stojí? Celestial Ore a Amber. Tím pádem bych upgradeoval ty Pipery. Bude drahá sranda, ale to se nedá nic dělat. A my to teďka přesuneme jí. My to teďka přesuneme jí a ta bude mít armádu. Hele, zkusíme to takhle dát. Jeden mušketýr, to fakt nechci. Jeden mušketýr půjde, je! Yeah! Počkej, máme rozdělený mušketýry zase, okej. Tak to uděláme takhle asi a ty mušketýry pravděpodobně rozdělíme 14-14, to bude lepší. Lepší je, když budou střílet oba dva. Ty mi pojď ještě sem, tady můžeš naverbovat dvě hyenky. A pojď mi je dát taky. A teď otázka, jestli chci těch 22 piperů. Necháme si je do zásoby, i když jako do zásoby, no. Necháme si je prostě. Zautočíme na tohle šmejda, easy. Dokončíme to quick battlem. Musím říct, že tady víc než třeba v Heroesech a zase na druhou stranu podobně jako v Total War mnohem víc používám tyhle ty auto řešení. Nevím, přijde mi to tady takový jako možná přirozenější, nebo lepší, nebo nevím, jak to říct. Dobrá, tohle musíme obsadit. Tady by bylo dobrý obsadit ten jich, aby mě přestal trápit ten červený, ale tenhle fialový je strašně blízko. Mě nebaví už se jim furt takhle bránit. Fial, ježiš, to je obsazený. Máme kolo. Tohle neustálý bránění se je dost otravný. Ono to sice je asi jedno, jestli to zaberu nebo ne. Very easy. Já nemám pohyb, sakra, okej. Okay. Sem bych chtěl jet dolů, sem tady získat Ember, nebo no Ember, Ancient Ember. Mezitím tady bychom si mohli naverbovat nějaké vojáky do obrany. Ono je dobrý to asi verbovat taky z důvodu, že jo, a i když já nevím, jestli to tam vlastně, tady to vlastně nezůstane, to není jako v Heroesech, že když zaberete ten hrad, tak vám tam zůstane, že jo, ten počet nenaverbovaných vojáků a vy si je naverbujete, tam se to vyplatilo, že jo. Když jste měli hrad, tak to radši koupit, když jste teda na to měli peníze, než aby ten protivník postaví, ale postavíme zdi, tak už jsem se rozhodl, než aby ten protivník ten hrad získal a ještě si tam mohl naverbovat armádu, že jo. Bylo úplně absurdní.
Tak, tebe porazíme. Velmi rychle, bez ztrát, ano, obsadíme, ano, tady jsem nebyl, výborně. Tak, tady jsme už bez pohybu a tady máme nepřítele. Ambertina, ani nevím, co má za armádu, ještě daleko. Tohle je obsazeno a já bych si rád zajel pro tohle, dobrá. Teď přemýšlím, jestli navrbovat další armádu, nebo dalšího hrdinu. Protože by se mi hodil na objíždění ještě věcí, ale tahle ta bude brzo připravená. Hele, budeme už tady jenom tisícovku na oživení. Můžeme. Proč ne? Byla si tady můžeme navštívit. Level 4, tak. Mele, třeba offense, proč ne? Tady můžeme navštívit ten sad, to nám přidá nějaký penízky. Tady by to chtělo dobít tohle, já furt nemám jako dvě armády, že jo, ale já na to, sami vidíte, že já nemám kde brát lidi, peníze by jakž takž byly, ale lidi nejsou. Ten mi to tady zase vyverboval, nebo vy to, vy, ajej. Ten mi to tady zase vyraboval. A to je ten silnej jeho, to je ten jeho nejsilnější. Tenhle má málo, to je v pohodě, ten má taky málo, ten má víc, jak jsme na tom my. Easy, easy, to by bylo very easy a tohle by bylo easy. Na to nevidíme. No, tenhle mě vadí tady, takže já půjdu prvé sejmout tohohle šmejna. Můžu zabrat ten důl cestou? Já myslím, že jo, ne. Schválně. Ano. Tak, tohle dokončíme. Jednoho dudáka jsme ztratili. Tady zariskujeme s tímhle, ale 7 dřeva a 3 ember se hodí. No, to jsme zariskovali, o ní přijdeme. O ní přijdeme, no to se nedá hold nic dělat. Kde máme tu další? Ty jsi zde. Ty bys mohla jít do taverny. Vlezeš, nevlezeš? Tak pojď sem. A teď tam dojedeš? Nedojedeš furt. Tady jsi byla? Tady jsi nebyla, tak si vem tohle aspoň cestou. A pak půjdeš sem, tak výborně. Mezitím ve městě bychom mohli naverbovat nějaké vojáky do obrany. Já furt nemám upgrade, že jo, toho sídla, to mi furt brání v postupu ve výstavbě dalších budov. Já mám dřevo, nemám kámen. Přitom mám 4 kamene, no. Teď jsem utratil nějaký kámen za ty hradby taky. Co se dá dělat, no? Počkej, kdo se může hejbat ještě? Ta se může hejbat? Fakt? No nekecej. Teď je otázka, jestli chci jít zpátky. On je někde tady. Já tady možná budu chtít zůstat na tomhle místě, tyjo. Tohle bude trvat, než to srovnám se zemí. A myslím, že ty kola, po který to srovnáváte se zemí, nebo obsazujete tak, obsazujete, se rovná úrovni toho sídla. To minimálně tady u toho malého mi to přijde, protože jsem viděl i jedno kolo a i dvě kola. A to má jenom dvě úrovně, to sídlo, takže to bude asi ono. No mně se to líbí tady, protože jsem blízko těmhle a jsem blízko tomuhle. Já možná se popojdu takhle sem ještě, ale nechám to odkliknuto. Ten fialový nahoře mě teďka bude štvát. Dole mu to nevyšlo, tak mě bude štvát nahoře. Au. Nahoře mě štve velmi. Au! To si děláš srandu, ne? Ty krávo, to je ofenzíva. Bohužel, tu mi zabije. Co se dá dělat? Bude dál? Ne, tady to teďka začne obsazovat. Jde dál, obsadil mi farmu. To má blbý. Co tady tohle z toho? 25 až 100, 25 až 100, a nevím, ty kráso, ten je nějaký silný, já přijdu o tohle sídlo, to mi neříkej. Hele, naverbujem vojáky a já to vezmu odsaď, protože to nemá smysl, aby to tady umřelo, že jo. Ona je opravená, ona je zrušená ta zeď, ta věž, proto, se tam neverbuje, ona je poškozená. A já nestínu už do toho sadu dojet, abych měl extra peníze. Škoda. Vrátíme se zpět tady. S tebou porazíme tohle.
Máme level, combat training. Oh, combat training je dobrý, protože proč? Protože dostáváte 10 damage navíc, 10% poškození navíc. To prostě jednoduchý, 10% poškození navíc. To je moc pěkný skill. Tyho, dvojtej level? What? 200% více zlata z plnění, no to já nedělám. Tak nic. Command máme dobrý. To zatím v pohodě asi nechám, ale 20 melee offense a 10% melee resistance, to je krásný, to si vylepšíme. Zabereme tuhle srandu, to Glimmerweave teďka asi necháme bejt, tam nepojedu. Já mám pouze jednoho teďka wieldra, nebo dva wieldry mám. Takže vezmeme, naverbujeme novýho wieldra. Tahle sta. Ježišmarja, to když ji chcete naverbovat rovnou, po tom, co umřela, tak to stojí i suroviny, to je masakr. Naverbujem někoho novýho asi. Nebo naverbujem, já nemám moc peněz, asi nenaverbujem, tak. To bude lepší. Jsem se nějak rozšoup. Budeme ale sem. Já ho pravděpodobně jo, to je šedivý kolem toho, to znamená, já ho nebudu schopen dojít, nebo možná dojít, teď je to... Šedivý to bylo, protože jsem nevěděl co. Jo, dojdu ho, ok. Ty okraje tam jsou, ty rohy jsou většinou. Když jsou šediví, tak je to kvůli tomu, že to nestihnu, ale tady jsem to stihl evidentně. To jsou střelci, to je hnus. Já proti střeleckým jednotkám mně přijde lepší dělat quick battle. Protože ten počítač to nějak není schopen úplně reálně vyhodnotit. A při quick battle proti střeleckým jednotkám máte mnohem menší ztráty. A stejný je to ale ve Warhammeru, v Total War Warhammer, takže je možný, že tyhle ty věci fungují nějak podobně. No, takže o tohle malý sídlo teďka přijdu. To je velká smůla, protože tady je důl kamenolom, tady je farma velká, nebo vodní mlín. A je tam ještě důl na dřevo. Ty vole, to je moc pěkná věc. Moc pěkná, no, jako pozice tam. Já v těchto hrách mám problém, že já většinou jedu na jednoho hrdinu, no. Dlouho. A až po nějaký delší době... A až nějak po delší době přepínám na... Nebo přidávám dalšího... Dalšího... Jako bojovýho hrdinu. Nebo hrdinu s armádou, tak. Kámen nám klesá, to je špatný. Ty můžeš jet dál, ale... Trošičku no, tak jo, tak to vypneme. Tamto dvě kola budeme obsazovat, tohle nezachráním do té doby, než to konvertuje. Snad to skonvertujeme do té doby, než on... Bude schopen... Ty, už nemám pohyb, doufám, že se tady neobjeví hrdina. Než on bude schopen dojít do toho mýho hlavního sídla, který je bez obrany. On si tady obejde ještě pár věcí. Co je tohle? Jo, to je rally point, ok. Ha, je zajímavý, že to skonvertovalo na ty hyeny. Tři hyeny tu jsou. Ne, já jsem dal konec kola, ježiš, ono to dá konec kola, i když jsem v tom, co to je za blbost. Ha. Co to bylo za pohyb tohle? Tak pozor, počkej, teď jako... Máme command, tak můžeš nosit víc vojáků. Ten je tady. Ten je slabý, no, ale i tak je to blbý. Já můžu tady tohle z toho upgradeovat a tím pádem naverbovat ty hyeny. A upgradeovat je. A je jich přesně 5, to je krásný. Tyhle, on se nedá projít tady, to je špatný. Můžeme jít sem. A můžeme ti dát... Ten zvukový efekt je zbytečný tam. Akorát 20-20, to je paráda. Tak, 4 hyeny ti tady necháme. Tak tohle už je solidní armáda.
která by mohla dokonce něco tady zvládnout. S tebou já teďka asi nemám úplně moc co dělat. Tady hrozí další nebezpečí. Hej, tak se schováme tady dozadu, někam do rohu. Odklikneme kolo, který chci odkliknout. Bo mi zautočí, nezautočí? On zautočí, ale on zautočí na mě. Počkej. Jo, on zautočí na město. Přemýšlím, jestli to udělat manuálně. Nebo automaticky. Já mám balistu. Nemám balistu. Ej, nemám upgradeovanou. Nemám balistu. Můžeme dát iniciativu. Teď se hodí iniciativa na obranu. Protože díky tomu budou naši vojáci hrát jako první, což... Ježišmarja, ono mi to toho upgradeovaného dalo sem. To je pecka. Kdyby ho dalo sem, tak já tady můžu postavit další palisádu. Ach jo. No nic. Tak. Další hra je tenhle jejich kušník. Tak já střelím jeho, protože... Bez smrtí, víc smrtící tenhle Jouda. OK. Necháme, počkáme. Jeden už tak smrtící nebude. S tebou teda asi nic dělat nebudeme. Já tam můžu jít tě zabít. Protože ho nikoho jiného nemá. OK. To zabít, no. On ani neutočil, on dával bonus těm svým vojákům. Dobrá. On neutočí? Zajímavé. To vlastně neutočí, on nemůže útočit s tímhle s tím, já myslím, že hrál se střelcem, tak. No on je na kopci, což je blbý. Já jsem měl jít k němu úplně, to byla blbost, ale co se dá dělat? On by pak nemohl střílet, ale to už je asi pase. Teď otázka, jestli tou hyenou... Zautočit spíš na něho, nebo tenhle střelec udělá víc poškození jemu. A zautočíme na něho. Tak. Dobrý. Ty stejně nemůžeš nic moc dělat. Počkej, co on ještě dává? Ten vylepšený nedává jenom... on dává melee offense a range offense friendly. Oh, to je dobrý buffer. Ale v podstatě jenom buffer. Teď už ho dorazíme, teď nemusím jít na blízko, protože... ten by mi akorát dával protiútok. Tam nedojdeš? Jo, a musíme, to je jenom na jedno kolo vždycky. Tak, pích, ok, to jsme vyhráli, to nebylo ani tak medium, mi přijde. Některé ty bitvy, oni jsou označený blbě, ani ty některý, který jedete proti střeleckým převážně jednotkám, tak zase naopak, když je dáte autobattlem, tak jako vyhrajete. 13 zkušeností pro město, to by mě zajímalo, co to jako ve výsledku znamená. Nejsem si úplně jistý, jestli to má nějaký jako, jo, jestli z toho opravdu něco máte, nebo ne. Tak, teď je otázka, jestli nebránit raději tohle, což by bylo asi záhodno, protože ten má velkou armádu, to bude velká bitva. A já se s tebou teda přesunu, můžu na tebe zautočit? Nemůžu, já tě nedojdu, ty bláho. A já nemůžu jít ani, nebo můžu jít bránit to settlement, tu osadu? Teoreticky můžu, ještě doverbujem, no hyenu, no. Defense. Já nemůžu draftovat, počkej, já nemůžu draftovat přes tohle, musíme draftovat, to je škoda, že nemůžete draftovat. Takhle naverbujeme, ježišmarja, tak, trošku složitější v tomhle ohledu. Defend with Wielder, tam necháme, uvidíme, co to udělá, no a s tebou budeme teda tady po stopách zpět, jsem měl teda spíš jít zase na ten důl, než ta rozhledá mi k ničemu víceméně.
Dobrá, a to bude pro dnešek všechno. Já vám tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Songs of Conquest a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.